Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Já jsem zrovna na cestě z Tallinnu do Rigy a potom už jedu zpátky do Česka. A řekla jsem se, že vás vezmu sebou, protože určitě půjdu na nějakých podniků zase něco nového vyzkouším. Budu se teda zastavovat v Rize, ve Vilniusu a ve Varšavě, takže na tyhle tři místa se můžete těšit. Právě jsem dorazila do Rigy. Jsem totálně KO. Ale jdu tady vedle do terapie, což je vlastně veganský podnik, ve kterém jsme byli minule. A je to tam moc fajn, je tam takový příjemný, takže doufám, že udělám ještě nějakou práci a hlavně si dám 100% něco sladkého, protože mám na něco hroznou chuť. Celou cestu jsem v autě úplně přemýšlela, jaký dobrý dort si dám, protože minule byly úplně úžasný a asi si dám i něco k večeři. Takže na to se těším a jsem strašně ráda, že je to fakt jako tři kroky vedle, protože jinak bych tam už asi nedošla. Je za 10:09 a mně přijde, že je minimálně 1 ráno. Jsem totálně mrtvá z toho řízení a zítra mi to čeká znova. Každopádně jsem se vzala ještě nějaký dobroty sebou, že jo, samozřejmě. Mám tady čokoládový dort. Ten teda hodlám sníst teďka. Ještě jako desert číslo 2, protože ten první desert jsem vlastně měla před jídlem, takže to byl předkrm. Mimochodem byl úplně nejvíc dokonalý, prostě to byl nějaký citronový takovej někdyby pudding a na tom byl jakdyby sníh udělaný a bylo to tak strašně dobrý. A guláš byl taky strašně dobrý, takže tenhle podnik fakt můžu jenom doporučit, protože je tam takový příjemný prostředí, dobře se tam sedí a mají tam úplně dobrý jídlo a hlavně teda jakoby na Rigu je to fakt levný, což je prostě pecka. A ještě jsem se vzala zítra na cestu takovýhle sendviče. Chtěla jsem ty, co měla minule ségra. Ona měla nějakýho, jak kdyby toho lososa s tý mrkve a byl tam kopr a takhle, takže jsem na to měla úplně totální chuť. Když jsem přišla do té restaurace, jak tam ještě byl, a samozřejmě, když jsem odcházela, tak tam byl jeden poslední, tady tenhle, ale tohle je s jackfruitem. Ale myslím si, že to bude určitě taky dobrý a můžu být ráda, že zbyl jeden poslední tam krásně na mě. Takže tohle bude němka, ale tohle vám řeknu, jaký je zítra. Obtěžovat s vedečkou se nehodlám. Pane bože, on je čokoládový mentolovej. Ježiši Kriste. No tak to je nejlepší zpráva dnešního dne tohleto. By the way, ten dort stál €80, což je v přepočtu asi 46 korun. Takže asi chápete, co myslím tím, že ty ceny jsou prostě skvělý a speciálně na Rigu a speciálně na to, že je to vyloženě veganská restaurace. Já jsem právě dorazila do Vilniusu, mám tady svůj cute pokojíček v hostelu, který se jmenuje Lesní hostel. A je fakt lesní. Koukejte. Mají tady takový hezký dekorace a tak. Já jsem tohle místo našla na Airbnb a vypadá to tady strašně pěkně, úplně hrozně moc se mi to líbí. Je to takový čistý a zároveň přírodní a není to daleko od centra, což je super. A stál vlastně ten pokoj pro dva lidi 21 €, což si myslím, že je fajn na Vilnius. Do popisku vám ještě hodím slevu na 700 na Airbnbčko. No a já už asi jdu na jídlo. Rozhodla jsem se, že půjdu do Rose Hip Bistro nějaký veganský. Takže se těším, že se dám nějaký dobrý jídlo a trošku si odpočinu, protože přece jenom jsem z té cesty hrozně utahaná zase. Já už jsem zpátky na hostelu a jestli někdy budete ve Vilniusu, tak totálně musíte do téhle restaurace, protože musím říct, že pokud nepočítám ten ramen, který jsem měla ve Varšavě, tak tohle byla fakt nejlepší restaurace z celého road tripu. Nejenom teďka z té cesty, jak jdu zpátky, ale z celého road tripu. Fakt mi tam mega chutnalo. Měla jsem teda mexický burger, tam byla taková nakládaná cibulka, byly tam chalapeños, naštěstí jsem z nich neškytala, protože jestli mě sledujete díl, tak možná víte, že škytám z chalapeños, ale byly na malý kousky, takže to bylo dobrý.
a byla tam vlastně placka, která byla udělaná z hub a z čočky. A potom tam bylo ještě, nevím, jsem řekla avokádo a strašně takový dobrý dressing. Bylo to fakt výborný. A pak jsem si ještě dala panakotu, abych teda zkusila ještě něco dalšího a jako mega dobrý, mega dobrý. Fakt jsem totálně nadšená, až to mě, že tady nejsem díl, že nemůžu zkusit něco dalšího, protože to bylo skvělý. Ale určitě teda, pokud tam budete chtít jít a budete speciálně tak jako já v pátek večer, tak si udějte rezervaci, protože já jsem naštěstí chytila poslední volný stůl. Ale jako všechno lidi posílali pryč, bohužel, takže určitě rezervace, stejně jako v Tallinnu v tom vegan restaurant V, tam je taky vždycky hrozně narváno. Tak tohle je takový asi docela dost podobný a hlavně tady tenhle podnik je strašně malinkatej, ale určitě ho doporučuji. A ještě jsem chtěla říct, že je úplně hustý, že já jsem tady vlastně byla před 4 lety, byla jsem tady na návštěvě za kamarádkou, která je z Vilniusu a já se prostě pamatuju všechny ty uličky a takhle a prostě jdu a říkám si, jo, tady jsme šli prostě touhle cestou, když jsme šli tamhle do baru a prostě všechno se to pamatuju a úplně jsou znova ty vzpomínky, úplně se vzpomenete na všechny ty věci, které jste na tom místě dělali a je to prostě fakt skvělý a já se asi musím začít víc vracet do nějakých míst, protože mě vždycky hrozně láká vidět něco nového, dělat zase něco jiného a takhle, ale na druhou stranu, to je tak úžasně nostalgický, je to takový skvělý pocit, když jste někde zpátky, takže se začnu jezdit na nějaký místa víckrát. Ty vole, my jsme opět důchodci, vlastně. Pokud je pátek, ty vole. Já vám přeju krásný ráno a jdeme snídat. Já jsem ještě v Lotyšsku v Rimi objevila meloun, který byl z Ukrajiny. A jako na to, že je konec října, tak tady tenhle kousek stál 60 centů, což si nemyslím vůbec, že by je jako špatný. Takže jsem si ho samozřejmě koupila, protože meloun miluju. A jsem fakt zvědavá, jak bude chutnat. Takže... Jako sorry, ale fakt dobrý. Jakože já jsem si říkala, že právě vypadá docela fajn a říkám si, tyjo, tak jako 60 centů, tohle je asi tak poslední melon, který si dám, protože u nás už melony určitě nejsou. A jsem ráda, že jsem si ho vzala, byla tam ještě půlka celá. Já jsem si říkala, že to úplně nebudu riskovat, ale jako boží, boží. Takže dnešní snídaně top. Taky posloucháte písničky v asi miliardě jazycích? Protože já jo. A je to nejvíc skvělý. Ten melon k snídani má jednu takovou menší nevýhodu, která mi trošku nedošla. A to, že se mi teďka chce pořád čůrat, takže si tu cestu prodloužím asi tak o miliardu let, protože pořád musím zastavit na záchod. Jsem zase vymyslela skvělý. Už jsem v Polsku, zastavila jsem na té benzínce Orlen, jak jsem vám minula říkala, a prostě jsem si musela dát veganský hotdog, protože jako dát se veganský hotdog normálně klasicky na benzínce je úplně nejvíc šílený. Já už jsem dorazila do Varšavy a teďka jdu na jídlo, jdu do Edamame Vegan Sushi, na to se nejvíc těším. A ještě se potom skočím do TK Maxx pro ty skvělý člověk, který jsem vám ukazovala, myslím, v minulém vlogu. Oni tam mají takový ty, ježiš, jak se jmenujou, English něco, English T-shop, myslím, to je značka. A mají takový různý vánoční a takhle, takže se pro ně jdu a potom dáme to jídlo. Thank you.
zpátky z centra. A sushi bylo skvělý, určitě můžu doporučit, bylo super si moc vybrat z tolika různých druhů, protože obvykle v nějakém normálním podniku, který není čistě veganský, se můžete v Česku teda aspoň vybrat jenom okurku, avokádo a občas nějaký shiitake houby. Takže to byla příjemná změna a hlavně musím teda pochválit, měl úžasný kimchi salát. To bylo fakt výborný, protože já jsem většinou s kimchi docela zklamaná všude. Vždycky se ho dám a je málo pálivý, nebo takový nějaký zvláštní a tohle, ale tohle bylo fakt výborný. Pak mi přišlo úplně, že jsem zpátky v Koreji, takže to můžu určitě doporučit, jestli tam někde půjdete. Bohužel mi vyprodali teda mý vánoční čaj, ale vybrala jsem si nějaký jiný, hned vám to ukážu. Jsou teda taky od toho English Tea Shop, ale jsou to jiný, nejsou to přímo takový ty vánoční, oni tam měli nějaký pumpkin spice a takhle, to jsem úplně strašně chtěla a chtěla jsem ten, myslím, že gingerbread cookie se jmenoval, ten, co jsem měla a už jsem ho skoro celý za tenhle road trip vypila, takže jsem si chtěla koupit novej. Ale mám tady nějaký sweet cookies a to je vlastně taky rooibos s nějakýma různýma příchutěma a potom jsem si vybrala tady ginger, apple and vanilla. Vypadá taky zajímavé a zase to bude jiný. A ještě jsem si tam ulovila takovouhle směs esenciálních olejů a je to vlastně levandule, santalový dřevo a jasmín. A já si vždycky dávám levanduly a se stříkám na poušť a hned do spáv, protože mi to takový příjemný a tohle. Tak jsem se řekla, že si tohle to koupím, protože mi zrovna ta levandula došla. Dobrý ráno, já už za chvilku odjíždím do Česka, ale ještě jsem se stavovala v obchodě, který se jmenuje Auchan, nějaký supermarket. Pokud máte tip, který supermarket je v Polsku nejlepší na veganský jídlo, třeba tak, jak právě v těch baltských státech je podle mě to Rimi, tak mi určitě dejte vidět dolů do komentářů, protože já jsem vlastně v Polsku supermarketu ani minula nebyla, takže tohle byla moje první experience. A mám tady nějaký super věci. Mám tady tenhle ten paprikový salám. My už jsme tady tuhle značku měli a bylo to dobrý. Ale tady ten je vyloženě paprikový a mě vždycky takový ty paprikový salámy fakt hrozně chutnaly. Takže jsem si říkala, že to zkusím. Pak tady mám tohle. Šmarovidlo. Nevím, jestli je šmarovidlo jako sádlo nebo škvarky nebo něco takového. Jsem docela zvědavá, já si to musím přeložit, ale jako vypadalo to zajímavě, tak jsem si říkala, že to vyzkouším a u nás nic takového není. A ještě tam měli tady tohle, jestli víte, jak teďka mají v Lidlu takový ty nový kokosový jogurty, mě hrozně chutnaly, ale tam jsou jenom bílý. A tady měli ještě mango a ananas a potom borůvku, takže jsem se vzala od každého jeden a vyzkouším je. A ještě jsem si tady vzala nějakou paštiku, takovou jako vloženě pečenou paštiku, takže to jsem taky docela zvědavá a pak jsem se vzala ještě druhou pečenou paštiku, protože to chci vyzkoušet. A vzhledem k tomu, že jsem nestihla jít na pyrogy, tak jsem si tam vybrala pyrogy, které byly veganský a udělám si je prostě doma. Teďka si dodat tady sushi, který jsem si koupila, než pojedu a už vyrážím, protože zase 4,5 hodiny cesty. Takže ještě toho je hodně přede mnou. Tak já už jsem nová v posteli. Moc vám děkuju, že jste se mnou byli na této cestě a že jste mi dělali společnost a doufám, že tohle video se vám líbilo a že vám zase dalo nějaký nový tipy na to, co navštívit za restaurace v některých zemích a v některých městech. No a já budu moc ráda, když mi dáte like, když mi dáte odběr a sledujte mě na Facebooku a na Instagramu a uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.